Letošní již 18. ročník festivalu Jazz A Little Otherwise znovu potvrdil zájem lunchcrowňáků o tento hudební žánr. Do posledního místa zaplněný sál i příjemná a uvolněná atmosféra tvořily výbornou kulisu k zajímavým hudebním výkonům. Já se musím přiznat k jedné věci, že tenhle ten festival je pro mě vlastně taková, zní to možná pateticky, ale studnice. Já jsem jezdím opravdu už řadu let a musím smeknout klobouk před Iliou Michalcem, dramaturgem a otcem zakladatelem, protože on má zvláštní dar vybrat vždycky velice zajímavé osobnosti, zajímavé kapely, zajímavá jména, která já třeba v mnoha případech jsem v životě neslyšel a vždycky si prostě odsud odnáším nebo odvážím nějaký objev, něco prostě, co mě zaujme. Stále i dobrých jako české kapely, akorát se o nich moc neví. Ono se to dneska potvrdilo zrovna v tou první kapelou, kdy oni byli fakt rádi, že si můžou vůbec zahrát na takovéhle velké akci, protože to většinou hrajou v nějakých klubech do 50 lidí a to samozřejmě není to pravý Ořechový. Když jsme i koukali, jako už má ten festival historii a jaký jména tady byly, tak nás vlastně hrozně potěšilo, že jsme sem byli pozváni, zrovna my, takový mladí začínající vedle těch jmen, kteří tady jsou anebo byli. Takže nás to vlastně hrozně jako potěšilo a moc si toho vážíme, že jsme tu mohli být. Myslím si, že tady ten festival a zcela vážně má určitý privilegium povinný autorství. Protože spousta kapel tím pádem vylítne a je to dobře, že ten festival se vyprofiloval, že to je autorský festival. To je výborné. A je skvělý, že na to přijdou lidi. Velmi mnoho koncertů, třeba moderní klasický hudby, takzvaně autorský, zeje prázdno. Ten festival je fakt úžasný. To je výborný prostě. I really love that there is still such an enthusiasm for jazz in this country. And like every small town has jazz concerts, and that's amazing. And also that there are so many young people coming to jazz concerts. That's really, really beautiful to see. Jsou to kapely a interpreti netuctoví, jo? Jsou to lidi, kteří přistupují k té muzice zajímavým způsobem, osobitým způsobem, ale není to takové to umění pro umění, protože Ilja Michalec sám o sobě je vlastně muzikant, letitý muzikant praktik, takže cítí, kde je pod tímto gro a kde ta zajímavost se skloubí s tím skutečným muzikantstvím. Samozřejmě ty nabídky přicházejí, je jich poměrně hodně, myslím, že letos jich bylo kolem 35 na ten festival. No, ale člověk musí vybírat po té dramaturgické stránce kapely tak, aby si každý jako na tom jazzovém festivalu přišel na svý. Jaké menu tedy letošní ročník nabídl? Hned na začátku festivalu velice příjemně překvapila mladá kapela Gin & Jam. Jsme všichni studenti vystudovali konzervatoře Jaroslava Ježka. Někteří z nás ještě pokračují dál na HAMU, na JAMU a tak. Někteří nás se věnují i jiným povoláním. Náš basák pracuje právě na bazéně v Praze a náš bubeník z toho se teď stává pomalu, ale jistě farmář. Ale po většinou nás opravdu živí ta hudba. Všichni máme víc projektů než tady tu kapelu a zároveň třeba učíme v Zušce nebo soukromně, takže ta hudba je naše srdeční záležitost. První kapela, Gin & Jam, mě překvapila strašným způsobem a fakt i přesto, že to není můj žánr, mě to strašlivě bavilo. Ondřej Kaprna patří mezi významné pianisty a varhaníky a se svojí skupinou Flying Hammond zaujal improvizačními nápady. Se rodí přímo na pódiu, dost často je to nejlepší, když se to rodí na pódiu. Je pak člověk nejvíc ve střehu a nejvíc právě ta komunikace beze slov tam může panovat. No. To mi to vlastně kouzelo. To je o tom, že muzikanti ty dobrý slyšej. A když slyšej, tak není potřeba mnoho věcí mít v notách. Ty blbý muzikanti neslyšej, takže jenom hrajou ty noty a to ještě kdo ví jak, takže s takovým já nehraju. Široký stylový záběr festivalu dokazovalo i zařazení legendy české hudební scény, skupiny Laura a její Tygři. Skupina si udržuje již 33 let svůj neměnný projev, kombinující rock s dalšími hudebními styly. Občas hrajeme na jazzových festivalech. My prostě pro rockery jsme moc jazzoví, pro jazzmeny moc rockoví. My jsme, tak jak byl jazz ve 20. 30. letech, prostě divoký.
Laura a její Tygři jsou samozřejmě kapela našeho mládí, takže rád jsem se přišel podívat na pány, kteří hrajou pořád dokola, ale mají tam asi šestou Lauru, takže super. Jako. Tak určitě Laura, co byla teď. A potom ta první, to byl Gin in Jazz, tak ten se nám líbil moc. O vyvrcholení festivalu se po půlnoci postarala americká zpěvačka s rakouskými kořeny Elizabeth Loninger, která vystoupila se svým americko-německo-českým kvartetem. I've been here many times before. I've toured Czech Republic. Well, we go on tour sometimes. We're not always together because Walter, the pianist, who's my husband, and I, we live in New York. So we come here to go on tour, and we've done several tours together with this group. Festival skloubil hudební pestrost se skvělými výkony a uvolněnou atmosférou, ke které přispívá i příjemné neformální prostředí Lanškrounského zámku. Jsem tady po čtvrtý, protože se mi to po každý líbilo, takže názvy kapel nejsou až tak důležitý, ale jde o tu hudbu, kterou produkujou. My jsme to vůbec netušili až teď a je to příjemný překvapení pro nás. Samozřejmě úžasný zážitek, protože si myslím, že na tak malé město sem přijedou úžasné kapely. Takže to bych chtěl zdát hold Iljo Michalcovi, který tohleto pořádá a tolik let. Takže jsem s tím velice spokojen. To, co objevím a slyším tady v Lanškrouně, muzika, která má po mém soudu větší ponor, neobjevuje se tak často v rozhlasovém éteru a já jsem hrozně rád, že vlastně na té celoplošné veřejnoprávní rozhlasové stanici ji můžu takhle představovat a nabízet. Today.